Jak se zrodil váš přestup do Sparty? Bylo to narychlo? Tak určitě. Taková nabídka se neodmítá. Pro mě je rád za Spartu čest a jak říkám, já jsem rád, že tady můžu bejt a uvidíme. Jak vás přijali spoluhráči v kabině? Tak určitě. Já jsem s některýma klukama hrál a jsme hráli spolu, anebo jsme hráli proti sobě, anebo jsme hráli proti někomu. Jo. Takže jsme profíci a je to sport. Už jste doléčil svoje zranění? Tak určitě ne. Já jsem rád, že je to tak akorát, ale víš co, můžeš být vynikající hráč a potom se zraníš. A když se zraníš, tak seš zraněná. A když seš zraněná, tak nemůžeš hrát a když nemůžeš hrát, tak to je špatný. Jo. Takže já budu hrát a uvidíme. Hrajete proti svým bývalým spoluhráčům, máte nějakou speciální motivaci? Tak určitě. Víš co, já jsem byl hráč Slavie a to už je za mnou a teď jsem hráč Sparty a to je hokej, jo. Takže já chci pomoct týmu a udělám pro to všecko. Díky. Určitě. Myslím, že nedostane nám.